Vážení přátelé, vás vítám po delším čase zase u nějakého čtenářského deníku a tentokrát tu máme tanečnici z Moulin Rouge, neboli příběh Louis Weberové Muzy Toulouse Lautreca, což jsem si původně kupoval jako biografickou životopisnou knížku, abych postupem času zjistil, rychlým zaskrolováním, až poté samozřejmě, co jsem si to koupil, zaskroloval jsem trošku níž a bylo tam napsáno, že je to i červená knihovna, říkám... Aha. Je to z pera německé autorky Tani Steinlechnerové? Pravděpodobně. Každopádně Louis Weberovou, myslím si, že znáte spíš, pokud teda víte, o kom je řeč, tak ji znáte pod přezdívkou La Guli, což byla tanečnice někdy na konci 19. století, především v začátcích Moulin Rouge a vlastně obecně na Montmartru, ať už u toho u Králíka, nebo u Montmartru, nebo Moulin, Galén a tak dál, a tak dál. Přičemž tohle je psáno formou románu a byť autorka říká a má pravdu, nebo jako mohu potvrdit, že některé věci ze života La Guli jsou jakoby v podstatě historicky přesné, tak sama přiznala autorka, že si jakoby zbytek, nechci říct, vymyslela, ale že zkrátka jednoduše ty dialogy a tak dál jsou přímo z její hlavy. Přičemž jakoby ty důležité životní události, ty jsou tam skutečně jakoby zasazeny a ty se skutečně staly a tak dál. A musím se přiznat, jako je to červená knihovna, přečetl jsem si to, začátek mě teda nebavil, pak trošku jak začala Louis Weberová se jakoby trošku potýkat s tím Montmartrem, to jsem řekl škaredě, zkrátka jednoduše, jak začala koketovat s tím Montmartrem a vyfotila první akty, které jsou na internetu k dispozici. Našel jsem je, člověče, tu první fotografii, o které se tady mluví, tak jsem ji našel, myslím, jestli byla na francouzské Wikipedii, to je celkem jedno. Byla to první její fotografie a pak už to vzalo rychlý spád a přiznám se, kvalita šla zase dolů. Možná hlavní problém téhle knížky je v tom, že je to psáno moderním stylem a ty postavy mají moderní dialogy, což na to 19. století moc nesedí. Jo? Samozřejmě Louis Weberová je bisexuálka, její nejlepší kamarád, lomeno přítel Valentán, ne Madua, ale to je cyklista, ale on byl taky Valentán. Konec konců, co se týče La Guli, pokud nevíte, o koho jde, jestli znáte ten nejslavnější plakát Moulin Rouge, Toulouse Lautreca, kde tančí ta dívka a vpravo stojí jakoby spíš stín toho muže, tak ta tančící dívka je právě La Guli a krom toho, že má na dalších obrazech lomeno plakátech a ten muž, který tam stojí, je právě ten Valentán. Jo, tak on je gay. Neříkám, že oni nebyli, jako jo, je pravda, že na Montmartru jeli trošku jinou vlnu i v tom 19. století, ale přece jenom mi to přišlo trošku na sílu, nehledě na to, že ty postavy se spolu baví moderním stylem, jo, a největší halus, kterou jsem si tady přečetl, bylo, že Louis vstala a stále ještě cítila chuť penisu po předchozí noci ve svých ústech. Co se tak zarazil? A říkám si, o tom jsem nikdy takhle neuvažoval, ty brďo. To má taková bomba, jo. A další věc, která mi na téhle knížce vadila, bylo to, že a zhruba v poslední třetině se Louis Weberová chová takovým způsobem, že bych ji dal normálně facana, jo, protože je odporná, sebestředná, protivná baba, která prostě by fakt zasloužila pár facek, jakým se způsobem chová, ať už k Valentánovi, ať už k Mimi, což je původně obdivovatelka, potom přítelkyně, až nakonec milenka, i když těch je tam víc. Jo, tak je to takový, jakože... ale spíš mě vadilo tohle a zároveň s tím, že i ty dialogy jsou prostě moc moderní a nedává to úplně smysl. Jako kdyby se takhle bavili postavy, nebo lidi dneska, jasně, ale před těma 130 lety, vlastně už víc 140 lety, fakt ne, ty brďo, jo, takže v tomhle ohledu je to takový, musí, buď to přijmete, anebo, jo, já nevím, proč tady pořád takhle listuju, když tam stejně žádný obrázky nejsou, jo, ale zkrátka jednoduše, 3 hvězdičky jsem tomu dal, nechci říct za snahu, ale přece jenom dozvědět, aspoň jsem se, jakoby, dozvěděl ty důležité momenty, protože jsem o ní, jakoby o člověku věděl jenom to, že tancovala v Moulin Rouge a tancovala Cancan a byla slavná
a že lidem, nebo respektive chlapům, srkávala šampus normálně ze stolu, vyskopávala jim klobouky a tak dál. Jo, jinak jsem toho svým způsobem nic nevěděl, na to, že jsem byl na jejím hrobě na Montmartre, když jsem byl, myslím, naposledy v Paříži, nebo předposledy, to není důležitý. Jo, když jsem byl v Paříži, tak na Montmartre, na hřbitově, tak jsem byl i na jejím hrobě, který tam je. Můžu ho dát do komentářů, myslím si, že to udělám. Ale jako tahle knížka, ženský to možná bude bavit, mě to bavilo jenom chvíli a ten zbytek byl takovej, nechci říct povinnosti, to rozhodně ne, ale nebyl jsem z toho úplně, řekněme, unešenej.